Milí diváci, v tuto chvíli přichází čas na nejnovější zprávy z Uherského Hradiště. Vítejte při jejich sledování. Uherskohradišťská policie přijala anonymní oznámení o černé skládce v Javorovci. Případ začala vyšetřovat a dospěla k nečekanému závěru. Jejím původcem je bývalý starosta Mistřic. Černá skládka ležela v žaludku mnohých obyvatel Javorovce roky. Policie se případem začala zabývat na podzim 2010. Tehdy obdržela anonym a brzy zjistila, že skládka je skutečně nelegální. Překvapením nejen pro uherskohradišťské policisty bylo zjištění, že za úložištěm odpadu stojí bývalý starosta Mistřic, pod které Javorovec padá Martin Ondroušek. Ve své funkci byl neuvolněný a provozoval soukromou firmu na odvoz materiálu. Z pozice vlastně toho, té své funkce umožňoval uskladňování nebo respektive nakládání s tím odpadem do té míry, že se na něm jednak sám podílel tou svojí podnikatelskou činností a jednak to umožnil i jiným. Obviněný 41-letý muž označil skládku za legální a v rámci svého podnikání sem vozil odpad, zejména stavební suť a zeminu. Získával tak zakázky nejen pro sebe, ale i další dvě společnosti, aktéři díky tomu ušetřili přes 500 000 korun. Bývalý starosta takto podnikal v letech 2008 až 2010, kdy na dané ploše přibylo minimálně 1500 tun odpadů. Lidé sem ale vozili odpad různého druhu už dřív. Černá skládka totiž v místě, které v sobě zahrnuje lesní pozemek v majetku obce a také další soukromé pozemky chráněné zemědělským půdním fondem, byla totiž kdysi zákonná. Řeč je o roce 1984, kdy se v Mesitu zřítila tovární hala a suť vznikla při havárii se převezla právě do Javorovce. Dál by se tady ale nic ukládat nemělo a to zastupitelé Mistřic určitě věděli. Žádný projekt na to nebyl vypracován, ta skládka nikdy v životě legální nebyla. Čili od samého počátku vlastně účinnosti toho zákona by se mohli říct, že ta skládka byla nelegální, ale ona tam pochopitelně měla sloužit už v té minulosti jenom k tomu, aby tam byl uložen tento odpad vlastně z toho Mesitu a dál už tam nic takového povoleno nebylo, čili kdokoliv tam cokoliv skládkoval po té době, tak se dopouštěl přestupkového nebo trestního jednání. Ukládaný odpad při navážkách nikdo nekontroloval a tak není jasné, co se pod vrstvou hlíny nachází. Proto se případem zabývá také inspekce životního prostředí. Odstranění prokazatelně uloženého odpadu si vyžádá minimálně 1 500 000 korun. Část těchto prostředků bude muset zřejmě zaplatit obec. Ze spáchání trestných činů neoprávněné nakládání s odpady, porušení povinnosti při správě cizího majetku a zneužití pravomoci úřední osoby obvinili hradiští kriminalisté Martina Ondrouška. Za to mu hrozí až 10 let vězení. Město už získalo výsledky dalšího odborného posudku na stav stromů ve smetanových sadech. Podle posledních zjištění by měla jít k zemi další desítka dřevin. Už před časem jsme vás informovali o tom, že pracovníci firmy, která má na starosti projekt obnovy sídelní zeleně ve smetanových sadech, upozornili na další nebezpečné stromy. Na jejich podnět nechalo město zpracovat další odborné posudky, které se týkaly celkem 15 dřevin. Podle prvních předpokladů se mělo ještě 7 z nich vykácet. Zpráva arboristy Jaroslava Kolaříka je ale mnohem přísnější. Soudní znalec v oboru doktor Jaroslav Kolařík zjistil, že některé dřeviny jsou skutečně ve velmi špatném zdravotním stavu. On celkem posuzoval 15 dřevin a u 10 dřevin zjistil, že bude nutné ve správní řízení ve věci pokácení tady těchto dřevin. Stav jednoho z posuzovaných stromů byl dokonce označen jako přímo havarijní a půjde tedy k zemi okamžitě. Mohutný jírovec má už na první pohled poškozenou strukturu a je tak reálnou hrozbou. Právě tento nejnebezpečnější strom stojí navíc v těsné blízkosti dětského hřiště. Mnohé možná napadne, jak mohl dřívější posudek takové nebezpečí přehlédnout. Stromy jsou živý organismus a tam skutečně může dojít vlastně jako k radikálním změnám v jejich zdravotním stavu v řádu několika dnů, respektive týdnů a tady toto, co se teď děje, tak prakticky vlastně ten předposlední posudek, který byl zpracovávaný, tak byl zpracovaný na konci roku 2009 a máme tady rok 2012, takže ty předchozí posudky jsou už více než 2 roky staré.
Zbylých 9 stromů bude muset počkat na vydání povolení ke kácení. To by měl provést správce zeleně, tedy město. Náklady na tyto údržbové práce by měly dosáhnout přibližně 30 tisíc korun. Vykácené stromy budou nahrazeny novou výsadbou. Některé dřeviny by tak měly být i nadále pod dozorem. Projekt revitalizace parku se pomaličku blíží ke konci. Pokáceny byly všechny označené dřeviny, výsadba stromů je hotova, schází tedy dokončení ořezů. Práce tak budou zřejmě ukončeny už v květnu, tedy dříve, než se původně předpokládalo. Revitalizace jezuitské koleje je v plném proudu. S předáním a skolaudováním objektu se počítá koncem dubna. Už na jaře se tak budova začne měnit ve Slovácké centrum kultury a tradic. Navázat na odkaz někdejšího jezuitského řádu vytvořením Centra kultury a vzdělanosti je jedním z hlavních cílů revitalizace jezuitské koleje. Na proměně dominantní barokní památky v samotném srdci města pracuje radnice už od roku 2009. Jako první se nového kabátu dočkala střecha. V roce 2011 pak dostala slovo kompletní rekonstrukce za 77 milionů korun. Pod dohledem památkářů došlo k vybourání všech novodobých vestaveb, statickému zajištění stávajícího zdiva, k vytvoření nových omítek a oken i k restaurování kamenných prvků, výmaleb štuk a vstupních vrat. V současné době se dokončuje kompletace všech instalací, montáže zařizovacích předmětů, montáže svítidel, koncových prvků, slaboproudých rozvodů, dokončuje se montáž povrchu podlah, připravuje se montáž vnitřních dveří a obložek, provádí se zadláždění nádvoří, což je velmi podstatná věc. Rekonstrukce obou pater i nádvoří je možná díky dotaci z regionálního operačního programu ve výši 25 milionů korun. Jezuitská kolej překvapí návštěvníky hned několika novinkami. Co se stavební části týče, najdou tady nové propojení do prostor reduty. Stavba se dostane do rukou města zhruba za 3 měsíce, pak jednotlivé prostory oživí nezbytná výbava a umělecká díla. Bude zde galerie Joží Úprky v tom prvním nadzemním podlaží, v přízemí pak stála expozice historie města, městské informační centrum, jsou tam i komerční prostory, je zde mimo jiné i zasedačka nebo zasedací místnost, která umožní pořádání nejrůznějších prezentací a přednášek. Jezuitská kolej pak bude i místem k zastavení, posezení a odpočinku, což umožní kavárna. Ta vznikne v místě, kde bývala služebna městské policie. Zahrádku bude mít do kolejního nádvoří. Tento exkluzivní prostor pod širým nebem poslouží nejrůznějším kulturním a společenským akcím. K předání stavby dojde 30. dubna. Na slavnostní otevření si ale lidé ještě počkají. My rozhodně nemáme naplánovány žádné šibeniční termíny, tak abychom nemuseli dodatečně posouvat případné zahájení provozu. Vše směřuje k tomu, abychom byli schopni slavnostně tento areál uvést do provozu 1. zářijový víkend letošního roku. Spolek mínkovických vinařů se poctivě připravoval na výstavu vín, kterou pořádá příští víkend. Aby návštěvníci věděli, které víno si rozhodně nemají nechat ujít, nesměla chybět degustace vzorků. Už několik desetiletí se v Mínkovicích scházejí okolní vinaři, aby se podíleli na přípravě oblíbené výstavy vín. Té musí vždycky předcházet zodpovědná degustace, která se v mínkovickém kulturáčku uskutečnila uplynulou sobotu. Naše kamera zastihla degustátory už při samotném hodnocení, které ale nebylo jednoduché. Sešlo se nám tu 612 vzorků, z toho 386 je bílých, 226 je červených. Vzorky jsou sezbírány tady v podstatě tady z tohoto našeho okolí, těchto vinařů, které oslovujeme. A to se dá říct jako Uhersko-Rajský okres plus trochu tady zasahuje až k Horonínskému okresu. V roli degustátorů se objevili především zástupci obcí, které poskytly na výstavu své nejlepší vzorky. Hodnotitelé pracovali povětšinou ve 4členných komisích. Hodnocení bylo přitom v rozsahu 20-bodové stupnice. Já bych řekl, že na našem regionu je to okrajová část, ale se tady dá vypěstovat velmi kvalitní vína, ať už třeba Riesling Rýnský taky samozřejmě, když se podrží chvíli. Rulanda šedá je tady velmi kvalitní tady v tomto našem regionu, Silván zelený. Ty odrůdy se tady jako najdou, které tady pasují do tohoto regionu asi. Uspořádáním degustace ale práce Mínkovického klubu vinařů teprve začíná. Potřeba je včas připravit katalog vín, podle kterého se pak mohou řídit lidé na výstavě. Ta se bude konat v sobotu 11. února.
Nebudou na ní chybět zabíjačkové dobroty ani osvědčená muzika v podobě cymbálové muziky Mladí Burčáci. Je nás jenom 7 členů, protože jsme přece jenom okrajová oblast, takže je nás jenom 7, ale tak snažíme se i v tomto počtu to nějak zvládat. Posledních možná 15 let se to dostalo na takovou úroveň, kdy už si myslím, že je to srovnatelné s ostatníma, možná i nad některýma ostatníma výstavama tady okresu. Další kamínek do mozaiky plesového veselí přidalo i Uherskohradišťské gymnázium, které pozvalo především své studenty do prostor Klubu kultury. Páteční veselice se nesla ve znamení dobré zábavy, podpořené mimořádným návštěvnickým zájmem. Plesová sezóna ve městě je zkrátka v plném proudu. Není víkend, aby prostory Reduty nebo Klubu kultury nezaplnili slavnostně oblečení zájemci o hudbu, tanec a dobrou náladu. Ve stejném duchu se nesla také atmosféra gymnaziálního plesu, který jako už tradičně pořádali především studenti 3. ročníku. Organizují celou řadu věcí, která je spojená s plesem, a hlavně tombolu, která bývá velmi bohatá, takže každý se zapojí. Potom samozřejmě s přípravou, což je chystání různé tomboly a dalších věcí. Zajímavým programem i bohatou tombolou se může chlubit většina plesů. Ples gymnázia se ale může pyšnit přece jen jedním specifikem. Já si myslím, že specifikum má určitě jedno, a to je, že kdyby existoval v Uherském Hradišti větší sál, tak ho určitě zaplníme do posledního místečka, protože naše škola je trošku větší, a Klub kultury je trošku omezený pro nás, takže si myslím, že bychom mohli ještě někam expandovat. Návštěvníci gymnaziálního plesu se nakonec přece jen do daných prostor namáčkli. K tanci i poslechu jim přitom hrála brněnská kapela Benny Q. O patro výš pak dělala folklorní laděnému publiku radost cymbálovka Jaroslava Čecha. Zapojil se také národopisný soubor gymnázia. A i taková příprava plesu se jeho organizátorům může do života hodit. Samozřejmě, kdo se zapojí do nějaké organizace, minimálně třeba o tom, že jde někdo oslovit sponzora nebo nějakého podnikatele o nějaký sponzorský dar, tak tam si možná vyzkouší, jaké to je v praxi, jak to třeba není mnohdy jednoduché, a o tom, že někdy je potřeba víc zabrat a vynaložit větší úsilí. Ples Uherskohradišťského gymnázia udělal tečku za tímto magazínem. Já vám děkuji za pozornost, milí diváci, a i příště se na vás rozhodně budu těšit.